Studuju energetiku v Třebíči na střední průmyslové škole. Tenhle obor jsem si vybral, protože mě to odmala táhlo k technice. Tak je tady vlastně jako vybavení, které by nám ostatní školy mohly závidět. Tak po střední asi na vejšku, ne? Já určitě. Já bych to chtěl aspoň zkusit. Tak to je možný, že se budeme potkávat i nadále. Je skvělé sledovat rozvoj technických talentů. Věříme, že i díky naší finanční podpoře jich bude ještě více. Pomáháme tam, kde působíme. ČES. Čistá energie zítřka.